E-mail na dsa@.cz. Propojí televizní program s internetovým vysíláním dané stanice, kde můžete nalézt další informace k vašemu oblíbenému seriálu, filmové archivy a nebo třeba aktuální sportovní. Už nezbyl prostor. Jak na všechny dostupné programy? Když nastane situace, že vznikne nový televizní kanál, televizor vás na něj buď sám upozorní, anebo využijte funkci automatického ladění. Stisknete tlačítko televize všechny dostupné programy. Možnosti vzniku nových programů, jako například stanice ČT3, jsou další výhodou pozemního digitálního televizního vysílání. Potřebujete poradit? Navštivte web dvbt2overeno.cz nebo nám napište mail na dvbt2@cra.cz. A nezapomeňte, pozemní digitální televizní vysílání je maximálně spolehlivé, dostupné prakticky všude a bezplatné. Přijímáte televizní signál bezplatně? Pak jste divákem pozemního televizního vysílání, které toto jako jediné umožňuje. Co všechno vám pozemní televizní vysílání přináší? Možnost přijímat více než 40 nejsledovanějších českých televizních programů, a to bezplatně a na neomezeném počtu přijímačů. Programy dostupné ve výborném rozlišení, řadu z nich v HD kvalitě, přístup k ní stanic a videím na přání díky inovativní technologii HBBTV. HBBTV je služba, která se objeví po zmáčknutí červeného tlačítka. Funguje na těch přijímačích, které umožňují propojení s internetem. Propojí televizní program s internetovým vysíláním dané stanice, kde můžete nalézt další informace k vašemu oblíbenému seriálu, filmové archivy, hry a nebo třeba aktuální sportovní přenos, na který v běžném vysílání už nezbyl prostor. Jak naladíte všechny dostupné programy? Když nastane situace, že vznikne nový televizní kanál, televizor vás na něj buď sám upozorní, anebo využijte funkci automatického ladění. Stisknete tlačítko, televizor se sám přeladí a najde všechny dostupné programy. Možnosti vzniku nových programů, například stanice ČT, jsou další. Budete poradit? Navštivte web dvbt2overeno.cz nebo nám napište e-mail na dvbt2@cra.cz. Vysílání je maximálně spolehlivé, dostupné prakticky všude a bezplatné. Přijímáte televizní signál bezplatně? Pak jste divákem pozemního televizního vysílání, které toto jako